úplně, ale stojím si za tím. Ten tým se nerozsypal, drží. Myslím si, že jsme podali výrazně horší výkon. Určitě tam byly velice dobré momenty až na nějaké chvilky a že dnes si tu hromadu sportovního štěstí trochu vybrali domácí, to mi blahopřeju. A za sebe a určitě za celý tým, takže jsme teď po zápase seděli, můžu říct, že prostě mě nekončíme a výkonem v tomhle zápase si věříme, že to zvládneme a že to budeme mít. Takže v extralize dostanou a myslím si, že jsme teď na tahu, aby jsme z toho udělali pořádný drama. Děkuji, předám slovo jenom Nelibovi. Tak Jarda to zhodnotil velice, velice dobře, jako, protože jako my jsme dneska sice vyhráli, ale ten výkon nebyl jako tak zvláštní na ten výsledek. Ale nicméně my jsme si bojovali vůbec o naději ještě bojovat. Takže si to vážíme, doufáme, že těm hráčům to vlije. Je to takový, my taky věříme, že ještě Kladno promluví do toho. Protože dneska, kdybychom prohráli, tak už tady byly černý prapory, že by bylo konec. Takhle pořád je teorie. No, samozřejmě bude to těžký, ale naděje umírá poslední. Moc děkuju. Prostor pro vaše dotazy. Prosím. Se domácího trenéra zeptal, vy jste vsadili na to, že dáte ty veterány z nejzkušenější hráče do formace, a vyplatilo se vám to? Tak už děláte všecko, co vlastně i pátráte mezi těma hráčema, co jako bychom udělali, aby se to nějak zvedlo. My jsme s tím určitě jsme nebyli spokojeni, hlavně zrou tenkrát a Hořavy a je vidět, že Patera je takový fenomén pro Kladno, že je zvedl.